Máte rádi zvířata? Scháníte prostory, kam byste se s nimi vešli a stále to není ono? Měl bych pro vás řešení. Venkovský statek, který právě nabízím, v jeho české vesničce Světce u Deštné, by mohl splnit vaše očekávání. Celouzavřené hospodářské stavení se zastavěnou plochou a nádvořím o výměře 1310 metrů čtverečních. S jednou bytovou jednotkou o dispozici 4+1, druhou bytovou jednotkou o dispozici 2+KK, která je ve stavu započaté rekonstrukce, a k tomu několik chlévů, 3 sklepy a 2 stodoly. Ostatní pozemky o výměře téměř 12 500 metrů čtverečních, které jsou ucelené a zároveň u domu, poskytnou nerušenou možnost výběhu například pro koně. Jedná se o velmi žádanou turistickou lokalitu. Vždyť zámek Červená Lhota je vzdálena pouze 5 km a Jindřichův Hradec něco kolem 15. Tak nepromarněte jedinečnou možnost koupy nemovitosti, kde vás prostor nelimituje.